Takže odpálený semifinále kategorie Boj 7. Andrea Hajková, Vojta Opravil, Šimon Svátek, Krištof Dorňák, Sebastián Šácha a Adam Adámek. Takže kdo to bude, vypadalo to na úbor Olympus týmu, což je Andrejka Hajková. Andrea Hajková je tam na jednotce, na dvojce za ní, kdo tam vyjede. Tam zelený úbor. A na tabulce 59, což je Vojta Opravil, B4 tým Šumpert, no a na místě třetím, tam jsou Benátky. Takže Šimon Svátek a postupovou čtyřku drží 23, Sebastián Šácha. Tyhle ty čtyři jezdci jsou na postupech do velkého finále dnešního dne. Poslední zadáčka, cílová novinka, pro finále si jede Andrea Hajková, za ní to je Vojta Opravil a v finále pojede taky Šimon Svátek.